Dobrý den, dneska to bude historie obce Chlum svaté Máří. Jedná se o poutní místo. Nachází se zde poutní kostel Nanebevzetí Panny Marie. Odehrává se zde děj nesmírné populární divadelní hry Loupežníci na Chlumu z roku 1814 od Henrya Cuno. První písemná zmínka obci pochází z roku 1341. Vznik územního celku obce je poměrně složitý. Tvoří je území čtyř původně samostatných lokalit, a to Chlumu svaté Máří, Trstného, Chlumu svaté Máří, Pomocné a Rusova. Teprve v roce 1922 až 1923 se sloučili do jedné obce. Velká část území v okolí Zeleného vrchu byla ve 14. století v držení šlechtického rodu Reisenburku. Počátky jsou spojeny s Rusovem, kde se zřejmě nacházelo sídlo Reisengurneru. Takže dominát obce je teda ten poutní kostel na Nebevzetí Panny Marie. No a vy mi naprosím napište historii zdejších zvonů, protože tu historii zvonu ani tady nemůžu najít. Tak to by bylo pro toto video všecko, já se s vámi loučím a zatím ahoj, pěkný den všem přeji.